Aktéie? To je lolku. Až se zbudí. A dáme kačink. Co je to zlé? Jsem zbuk? Hej, bouku! Dňa, dňa, dňa! Nesej balenečko! Na balenečku! Balenečku! Na balenečku! Do balenečku! To byla nejlepší na světě! Ne, ne to prosím tě! Nebek toho mám být! Neprosím tě, neprosím tě, ne já, proto jsem na to. Neprosím tě a prosím tě a prostě, neznam, co je pejsku. Musím, jdeme si bolku, louku, jdeme se dát cvičit. To si cvičí na si. Jo, zle. Blíčko. Ptáček. Jo, se zabírá tebeř. No, stejně jí. Musíme to udělat. Nemůžete, tak nebude říkat. A kde je balek, guys? A kde je lolek? Kde se na to? Se osmíje. Ne! Au! Co bychom jí říkat na koupání? No jo. Musím... To se já převleču. Proč je taky kový? Protože se mají na knihu schovat. A basketály sní na to. A tenisové se zbalit. Jde na ty se vakací na prázdniny. Nemůže sám ven? Tak běž, pejsku. Kde jsi? Louku? Vem si ho basketbal. Jasně, bouku. Au. To bych říkal. S blečkou a vajíčkou. Kde je vajce? Nemají. A balíme se na z basketbal. Jdeme se na to podívat. Co to je? Au, to je sem. No, jdeme se na to podívat. Tak, musíme vakajce. Jdeme se na to. Co je s tebou, pejsku? No jo, a jak se musíme? Nevím. Běž, pejsku, na výstěla. Prošilo se na to. Lolku, tak to jak jsem udělal? No, prošilo se na to. Neprošilo. To není pravda. Tak jak si musíme. Tak a uděláme se na těst. A dáme si na to majní na pejsku. Basketbal. Hopsi. Předaz. Ne. Co stajla? A tak ti báli zdej řeci. A teď si se podívám na balouk. Ne, nech to.
zbadal stúž. A kto dosť? Zbojem kostitku. A už je ser ešte jednou a bude zlé. Jasný? Ešte štúďte. Mláďata, kudiatka. Poď sem. Tady sem. Si smuj? Smutno. Ti kočičko. Mňau. Miluje. A teď se spřioní. Ti mleční. Připrsty, přestit. Přinesu mlíčko. A teď si količku. Jes, vyhrál se. Nejde. Dobrý prak. Mlečkou kotěta. Co je to? Pejsku! Pejsku! Kočička! Mě běhal si? Pejsku! Miluj tě! Pejsku! Stůj! Stůj! Pejsku! Nech to, mláďata, koťatka. Koťata. No jasně. A bude zle. Nebude ještě jednou. A žádné vylete nebude. Najesti slysí i z mláďata. Ať si vyletě, musíme i lolku. Jdeme na výlet. Jo, a uklidíme se. Pak miličko s pejskem, ne pejskovi a kočičce, a Bolek a Lolek se sluníčkem. Tak, musíme na výlet. Jo! To je procházka s výletem nejlepší době na světě. Co to? Uzase? Uzase? To ne. Rychle dovnitř! Papa, si na to. Hlasím provinní zpravodajství na to, že spoletnička na světě a procenta na to. Myslí lásky na to zpravodajství na tom, že houbička na... No, já se... to jsem měla ráda. Tak jo, musela si ještě. A tak jde. Jo! No, tak a my lepší. A tak jde dále.